Pěkný den se Strakonickou televizí. Vítám vás při sledování našich pravidelných zpráv. Strakonická radnice zvažuje, jak vyřešit problém s nedostatkem parkovacích míst. Služby dětského centra využívají mladiství stejně jako ženy s dětmi v tísni. Nejlepším sportovcem Strakonicka za rok 2011 je rallycrossový jezdec Roman Častoral. Počet automobilů v České republice se za posledních 30 let zdvojnásobil. Strakonický odbor dopravy má v současné době v evidenci celkem 63,5 tisíce vozidel a třeba viaduktem u nádraží denně projede 19 tisíc automobilů. I parkoviště praskají ve švech. Radnice proto do budoucna zvažuje výstavbu parkovacích a garážových domů. Strakonicko má na svém území zaevidováno celkem 63,5 tisíce nejrůznějších typů motorových vozidel. Pro představu, toto je záznam z roku 1968 z filmu, který rekonstruoval Jaroslav Lanzinger. Během půlminutového natáčení projel viaduktem u nádraží jeden skútr, tři nákladní vozy a jedna Volha. Dnes je tato křižovatka nejzatíženějším dopravním uzlem Strakonic. Nejvíce vozidel nám za den jezdí u viaduktu nádraží, protože tam se nám zbíhají dva pruhy jako na Budějce, na Vimperk a na Strážní, což je zhruba asi 19 000 vozidel za den. A potom druhý nejhorší místo ve Strakonicích je Katovická a Palachův most. S nárůstem počtu automobilů samozřejmě souvisí otázka parkování. Za posledních 5 let vzniklo ve městě Strakonice 380 nových parkovacích míst a letos nechá město na sídlišti Mír v blízkosti mateřské školky vybudovat 16 nových stání. Na stole je i rozsáhlý projekt na několik desítek nových míst v ulici Na Ohradě, která by vznikla zúžením silnice na polovinu, takže by nebyla v obou směrech dvouproudová jako dosud. Tato realizace ale není jistá a zatím na ní nejsou vyčleněny peníze. Bohužel budoucnost už znamená, že bude muset stavět do výšky anebo do hloubky, to znamená parkovací domy a ještě lépe asi garážovací domy, aby tam auta byly bezpečí, zavřená. Nejhorší lokality je náměstí a každé sídliště, kterých je ve Strakonicích dost. Myslím si, že na každém by bylo třeba několik desítek nebo set nových parkovacích míst. Město vytipovalo 6 lokalit na pozemcích města a další 2 na půdě soukromých vlastníků, kde by zmíněné garážové a parkovací domy mohly v budoucnu stát. Nápadem se bude v únoru zabývat rozvojová komise. Dali jsme za úkol rozvojové komisi, aby stanovila podmínky, za jakých by se tyto domy mohly stavět. To znamená jejich vzhled, jejich parametry a jejich začlenění do toho či onoho sídliště. Takže se těšíme na ty výstupy a znamená to udělat podmínky tak, aby investor nemuselo být město, ale třeba i podnik, subjekt. Ještě doplním, že kromě parkovacích domů bude rozvojová komise města 20. února řešit prostory před autobusovým a vlakovým nádražím, dále okolí pivovaru, park Jezárka, Beranův dvůr a také bývalý areál správy a údržby silnic. Téměř 5 milionů korun má činit roční předpokládaná ztráta za provoz městské hromadné dopravy ve Strakonicích. Jízda MHD tak začíná směle konkurovat cenám zdejších taxikářů. 1 kilometr jízdy autobusovou hromadnou dopravou dnes vychází na 36 korun. Velmi nízké teploty, které zasáhly celou republiku, ve Strakonicích zatím žádné vážnější škody nezpůsobily. Doslova arktické počasí na přelomu ledna a února srazilo rtuť teploměrů i na Strakonicku k minus 20 stupňům Celsia. Samotné město se však s prvním skutečně mrazivým týdnem letošní zimy vyrovnalo bez větších problémů. Až do pátku minulého týdne teplárna Strakonice nezaznamenala žádné výpadky v dodávkách tepla. Stejně klidná situace byla i v případě městské vodovodní sítě. Neobvyklý zásah provedli poslední říjnovou noc profesionální hasiči, když na řece Otavě v Ellerově ulici zachránili přimrzlou kachnu. V mrazivých dnech více než obvykle městská policie monitoruje pohyb bezdomovců, kterých je ve Strakonicích a blízkém okolí zhruba 15. S klesající teplotou přibylo starostí i motoristům. Místní autoservisy zaznamenávají vyšší zájem o nové autobaterie. Radost z mrazivého a přitom slunečného počasí, které provázelo minulý týden, naopak měli strakoničtí otužilci. Po proražení ledového škraloupu, který se tvoří na Volince pod Mutěnickým jezem, ani tentokrát nevynechali pravidelný středeční trénink. A takhle se to dělá, aby tě nezábly nohy. Skvělou práci podle krajské policejní mluvčí Štěpánky Uhlířové odvedli strakoničtí kriminalisté, když s cizineckou policií a krajskou expoziturou jako první na jihu Čech v tomto roce odhalili velkopěstírnu marihuany.
Byla ve Vodňanech a snímky, které zveřejňujeme, jsou přímo z místa činu, kde byl zadržen jeden z podezřelých mužů. Prodejem drogy si pachatelé mohli přijít na 4 miliony korun. Je to již šestá takto vybavená pěstírna na Strakonicku od roku 2010. Dvě podobné objevila strakonická kriminální policie loni. Jedna patřila 54-letému pachateli, kterému ještě rok předtím kriminalisté dvě pěstírny zlikvidovali. Tehdy dvěma 30-letým spolupachatelům uložil soud podmínku a 54-letý recidivista je dosud ve vazbě. Hrozí mu 8 až 12 let vězení. V kulturním domě se ve čtvrtek 2. února konal třetí ročník slavnostního večera, při kterém město Strakonice ocenilo za záchranu životů celkem 7 lidí. Veřejné poděkování patřilo 4 policistům ze Strakonic a Radomyšle, dále 2 příslušníkům armády a 1 strážníkovi městské policie. Reportáž z akce přineseme v příštím vysílání naší televize. V rámci roku dodáku, který letos čeká Strakonice, bude kromě jiného odhalena také socha Dorotky na Podskalí. Ta má připomínat věrnou lásku. Autorem uměleckého díla bude akademický sochař Karel Kryška, žijící v obci Blatenka u Blatné. Kryška v současné době vytváří sádrový model v poměru 1:3, který bude hotový do konce února. Samotná socha z Hořického pískovce bude dokončena letos v červnu a celkové náklady na její pořízení nepřevýší 140 000 korun. V dětském centru ve Strakonicích nalézají útočiště opuštění kojenci a batolata. Jsou zde také bytové buňky, které využívají mladiství při útěku z domova, anebo matky, které se navzdory krizové životní situaci chtějí pokusit postarat o své dítě, ale vědí, že sami to nezvládnou. Dětské centrum v roce 2007 získalo statut zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc. Tím se jeho služby mohly rozšířit. Kromě péče o opuštěné kojence a batolata mohou již 5. rokem pomáhat dětem ve věkovém rozmezí 0 až 18 let. Azyl tak v budově nalézají třeba mladiství při svém útěku z domova, kteří tu mohou doslova zazvonit u dveří. Někdy sem starší dítě putuje na doporučení třídní učitelky nebo sociální pracovnice. Ty děti můžeme přijmout, ale potom následně pro ně připravujeme jakoby přemístění do zařízení, kde budou i se svými vrstevníky. Tady v dětském centru mají samozřejmě svůj pokoj, mají k tomu pokoji mají vybavení společenské místnosti, svůj koupelnu, aby měli trošičku soukromí, aby nebyli mezi těmi miminkami, ale samozřejmě není to úplně to nejvhodnější. Zhruba v polovině případů se následně prokáže, že se v dotyčné rodině něco děje, dochází v ní například k domácímu násilí. Jindy se naopak zjistí, že mladiství chtěli útěkem nebo lží donutit rodiče k nějakým ústupkům, nebo se jim touto formou mstili. Ještě více je ovšem využívaná další služba, nazvaná sociální rehabilitace. Jedná se o zácvikové centrum pro maminky s dětmi nebo pro příbuzného, který má dítě svěřeno do péče a obává se, že ji z nejrůznějších důvodů nezvládne. Služba je určena i nezletilým maminkám. V centru takové rodiče učí správně se o dítě starat a umět si uspořádat život. Já musím říct, že této služby se využívá čím dál častěji a víceméně my se vždycky jakoby, podle té konkrétní maminky přizpůsobujeme tomu, co ona od nás očekává, co od nás potřebuje. Sociální rehabilitaci může využít rodič maximálně se 2 dětmi. Má při ní k dispozici vlastní kompletně vybavenou bytovou buňku, kterou pracovníci centra vždy přizpůsobují věku dítěte. Pobyt zde ovšem musí být dobrovolný, je za úhradu a jeho délku si maminka určuje sama podle nutnosti. Legendární gólman Dominik Hašek, někdejší skvělý útočník Jiří Richter, herci Martin Dejdar, David Suchařípa, Jiří Mádl a další osobnosti ze světa sportu i umění se minulý týden proháněli po ledě strakonického zimního stadionu při exhibiční hudebně zábavné show. Proti Dejdarovu týmu HC Olymp Praha nastoupil domácí výběr, ve kterém se objevili mnozí bývalí i současní hráči Strakonic. Součástí programu bylo i slavnostní vyvěšení dresů 2 odchovanců strakonického dílu, bývalého reprezentanta, mistra světa, držitele Stanley Cupu a mnoha dalších trofejí, brankáře Romana Turka a útočníka Václava Krále, který má rovněž reprezentační a extraligové zkušenosti. Došlo však i na charitativní stránku celé akce. Za 13 000 korun se nakonec podařilo vydražit hokejku Dominika Haška, další peníze HC Olymp vybral při tombole. V obou případech šel výtěžek na konto nadace Emil, která podporuje handicapované děti. A je tu sport.
Suveréni si zatím v první lize počínají vodní polistky Feska Strakonice. Základní část nejvyšší domácí soutěže, kterou tvořilo 5 turnajů, zvládli obhájkyně titulu bez větších problémů, když z 20 zápasů pouze jednou prohráli a v jednom případě se soupeřem remízovali. Semifinále play-off začíná 24. a 25. března. O medaile se pak bude hrát v květnu a v červnu. Nejlepším sportovcem Strakonicka za rok 2011 je rallycrossový jezdec z Katovic Roman Častoral. Rozhodla o tom anketa, kterou pořádá Strakonický deník, agentura ČOK.cz a město Strakonice. Neobyčejně pestrá společnost se poslední lednový čtvrtek sešla ve Strakonickém domě kultury. V hledišti vedle sebe usedli polisté, basketbalistky, házenkáři, karatisté, vyznavači motorismu a úspěšní reprezentanti dalších sportovních odvětví, aby přihlíželi slavnostnímu vyhlašování ankety, která každoročně určuje nejlepšího sportovce Strakonicka. K oceněným hostům gala večera patřil katovický závodník v rallycrossu Roman Častoral, jenž získal prvenství v kategorii dospělých jednotlivců. Roman Častoral vloni vybojoval titul mistra Polska, Maďarska i Rakouska a na mistrovství Evropy si jako nejlepší český reprezentant vyjel druhé místo. Zkušeného jezdce přesto vítězství v tradiční anketě poněkud udivilo. Já jsem z toho trošičku ještě teď překvapený, i když letošní sezonu jsem měl hodně úspěšnou. Velmi dobrou loňskou sezónu završily strakonické basketbalistky ziskem bronzových medailí v Českém poháru i v nejvyšší domácí soutěži. Připomínkou těchto triumfů bylo i druhé místo Zory Škrabalové a čtvrtá příčka Michaely Uhrové mezi jednotlivci, stejně jako vítězství celého družstva v kategorii kolektivy. Navíc trenérkou roku 2011 se stala Marcela Kremerová, která měla na zisku obou basketbalových medailí velký podíl. Určitě pro mě jako pro trenéra je někde cíl hore zkusit někdy se dožít a trénovat nějakou tu euroligový tým, takže nevím, či se mi to v životě podarí, ale určitě jít někde a postupovat dále a dále. Jaké to budou Strakonice, tak to bude pro mě len lepší. A ještě jednou ženský basketbal, tentokrát v podobě nadějné Šárky Jozové. Ta byla nejen členkou kádru úspěšného strakonického družstva, ale zúčastnila se i přípravy národního týmu juniorek a Českou republiku reprezentovala rovněž na mistrovství světa ve hře 3x3, kde její tým skončil 7. Navíc byla oporou strakonického družstva starších a mladších dorostenek. To všechno vyneslo Šárce nejenom prvenství v kategorii jednotlivci mládež, ale stala se rovněž sportovní hvězdou strakonického deníku, o níž rozhodla čtenářská anketa. Určitě největší úspěch byl za ženy, to asi bylo nejvíc, ale nejradši jsem byla, když jsem byla na tu mistrovství světa za 3x3, protože to bylo víc jako pro mě. I další cenu strakonického deníku, cenu sportovní redakce, převzala mladá nadějná sportovkyně, atletka Anna Švecová. Odchovankyně ČZ Strakonice dosahuje v posledních letech velmi dobrých výsledků. Například v roce 2011 zvítězila na mistrovství republiky dorostu ve skoku dalekém. Vedle dálky se Anna intenzivně věnuje rovněž běhu přes překážky a motivace k dalšímu tréninku jí rozhodně nechybí. Můj největší vzor je Roman Šebrle, jako vícebeř. A já ještě doplním, z mládežnických kolektivů první místo v anketě obsadili dorostenci vodní polisté Feska Strakonice. Z handicapovaných sportovců byli oceněni Anna Křížová a Tomáš Kunc. Osobností roku byl vyhlášen Miroslav Motejzík, který v roce 2011 jako jediný Čech s amputovanou nohou dokončil u Máchova jezera triatlonový závod Doximen. A konečně sportovcem s právem umístění do síně slávy se stal bývalý moderní pětibojař Jiří Prokopius, účastník letních olympijských her v Soulu a v Barceloně. Podrobné výsledky ankety Sportovec roku najdete na internetových stránkách Strakonické televize. A teď tu máme dvě pozvánky. Na letošek připadá 15. výročí úmrtí básníka, prozaika a muzikanta Bulata Okudžavy. V kapitulní síni Strakonického hradu se proto bude konat pořad spojený s koncertem nazvaným Vondrák zpívá Okudžavu s projekcí filmu a s výstavou knih. Akci můžete navštívit ve středu 15. února od 19 hodin 30 minut. Rokový mejdan, to je název akce, která se koná v pátek 10. února v Katovicích od 19 hodin. Fanouškům zahrají revivalové skupiny AC/DC a Kabát. A to je tentokrát všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se s vámi opět na viděnou u televizních obrazovek.